Když se podíváte tamhle tím směrem, tam je rozhledna vidět. Dominiku, tam jsou lidi dole. Tam jsou lidi dole. Na smrk ti skočím slovo. Na který myslíš? Těhle těch se jí rostou. Pepa. Týno, máš kapesničky. Keplovic! Kameru. Co mi Já zatím jenom po kamenech, které mě tady těch kořenů. Ale tady nejsou kamery. No.
na černým čeku. Ne, že původně, ale tady byla to. Srastal? No, to je nádhera. To je Pacha na ruce, na ty, na nohy. Pak! Ne, zůstaneme tady. Do konce. Jo.